máte podložku, řetězka, který se unáší řetěz. Tady máte ten spojkový bubínek. A tohle je odstředivá spojka. Tady jsou ty kameny. Ty vlastně, když přidáte plyn, ty kameny se rozepřou, zaberou do toho spojkového bubínku. Ten spojkový bubínek se začne unášet. V té řetězce je řetěz a roztáčí vám to tu pilu. Jo? Ten řetěz tý pily. Tady je ložisko. Tohle to ložisko namazat, lehce vazelínou potřít, vrátit, ne zase moc, aby ta vazelína potom nezalepila veškerý tenhle. Tady máte kanálek, tudy proudí vlastně ten volej s, jo, na, na to mazání té lišty, jo, do těch drážek. Takže tohle dočistit, ty drážky čistit, můžete si samozřejmě buď kompresorem, nebo na to máme takovou pomůcku. Tohle je na to čistění té lišty. Měli byste to vzít od kolečka, ne do kolečka, protáhnout, vyčistit ven. Tyhle ty drážky hlavně je důležité, aby byly čisté kvůli tomu, aby vám tam mohl proudit ten volej na to mazání toho řetězu. Samozřejmě můžete hned zkontrolovat šrouby, jestli jsou dotaženy, jestli někde něco, silem bloky. Někdy se stane, že už ten silem blok je volnější, že už máte vytaženější, tak vyměnit. Tak, tohle to zase dáte zpátky. Bylo by potřeba, když tam dáváte ten spojkový bubínek. Slyšel jsi, jak cvaknu? Tak zatočit, aby to cvaklo. To se stane, že tam ten spojkový bubínek dáte, nezacvakne a pak se vám to rozlítne při velkých otáčkách. Jo? Tak, je to, jo, to zaskočilo. Ještě jsem vám zapomněl říct, tadyhle sundám. Tadyhle máte vlastně pás toho té brzdy. Jo, to vidíte tenhle ten pás. Aha, takže vlastně, když tu brzdu vy zapojíte, tak ten pás sepne tenhle ten spojkový bubínek a tudíž se nehne. Jo. Teď ho zase odbrzdíme. Jo. Vidíš, jak odskočilo. Až po malé řetě jsme říkali, že by měl být tak v půlce lišty, ale měl by si vytáhnout vodicí zuby. Vodicí zuby, jo. Jste věděli, tahovat s citem, že na to lehne.